Opevňovat, začaly se před rozhlasem budovat drátěné zátarasy. Je právě 6 hodin. Je právě 6 hodin. Pravděpodobně tušil, že může dojít k nějakým incidentům, tak požádal vrchní velení Waffen SS přímo hraběte Picklera o posilu, který jsem samozřejmě skutečně vyslal, a do rozhlasu dorazila posila 65 příslušníků Waffen SS na kolech, plně vyzbrojených automatickými zbraněmi, granáty, pancéřovými pěstmi, a do rozhlasu se dostali právě zde Balbínovou ulicí a bočním vchodem, kteří vykonávali strážní službu. Policisté vůbec netušili, že uvnitř je posila 65 příslušníků Waffen SS, kteří sem dospěli zhruba hodinu před nimi a kteří jsou plně vyzbrojeni jak automatickými zbraněmi, puškami, pancéřovými pěstmi a granáty, a kteří vlastně posílili na celkový počet 85 tu stráž, která již byla vevnitř. Naši byli... Tak na ně začali Němci z dolních pater střílet, takže je vyvěsili až poté, co se jim podařilo rozhlas osvobodit. Když se jich rozběhla v domění snad, že vidí volnou ulici právě do té Balbinovy ulice, a řekl bych, že řada těch mrtvých, co bývá na těch fotografiích, že jsou to právě Němci, protože Němci ukrytí teda tady ty SS-mani v budově rozhlasu, snad v domění, že by mohlo jít o nějaký frontální útok, nebo že se ženou lidi prostě civilisti před nějakými vojenskými silami, tak spustili do nich kulometovou palbu. Nechci to tvrdit 100%, ale tenhle ten dojem mám. Bylo tam 5 osob mrtvých. Při dalších bojích o rozhlas. Samozřejmě i postelci potřebovali svoje posily a začali je dopravovat přímo k rozhlasu a do jeho bezprostřední blízkosti. Jedním z takových velmi zajímavých dopravních prostředků byla tramvaj, která vlastně po tehdejší Šverinově třídě přijela a přivezla poměrně silnou posádku, složenou z policistů, četníků, postelců a všech nadšenců, kteří se rozhodli hájit rozhlas a vyslyšeli výzvu volání o pomoc. Voláme české vojsko, české četníky, přijďte i hned do českého rozhlasu, přijďte nám pomoct. Přijďte nám i hned na pomoc, voláme všechny Čechy. No a tak jsem se pověsil doslova tak nějak na jednoho z těch... Achtung! Die Tschechen! Němci pak zas byli naši. Ale... A
nějaký chlapík s pistolí, tak museli jsme se probojovat. Střílelo se, házely se granáty. No a tak se takhle střílelo a teď zase můžete už dolů o jedno patro, tak zase o patro. Pravda, začali obsazovat postupně nádvoří rozhlasu, začali obsazovat částečně budovu, zatlačili Němce do sklepů, což samozřejmě pro Němce nebyla žádná výhra a vlastně naši vlastenci jim oplatili to, co oni udělali našim parašutistům v Reslovce a začali je jednak odstřelovat pochopitelně. A... Nemusí to být vždycky jenom granáty a střely, ale že to může být taky voda, která je tam vlastně dostala. Německých vojáků v Praze nemá smysl a proto Jakob doporučil vojákům, kteří bránili budovu rozhlasu před povstalci, aby kapitulovali. Němci navíc tříštili své síly, protože nevěděli, že se nevysílá z budovy na Vinohradech. Takže útočili jak na vysílačku Strašnice, tak na další vysílače a dokonce i na Vinohrady. Obrany rozhlasu až do 8. května, kdy byl smrtelně zraněn v Balbínově ulici při bombardování a následně zemřel v nemocnici. Velení vnější obrany rozhlasu poté přebírá major Rakouš a štábní kapitán Kopecký. Byly velice kruté, docházelo k masakrům civilního obyvatelstva prakticky všech. Budova Českého rozhlasu, tak jak to zde vypadalo ráno 5. května 1945. Boje nastaly, když rádio začalo po několika letech vysílat opět v češtině. Němci chtěli znovu kontrolovat vysílání. Při následné obraně budovy zahynulo 89 Čechů.